Ahoj děti, podíváme se na stranu 48, cvičení 1, přečteme si zadání, doplňte tabulku, já tady ale vidím dvě tabulky. Jedna má zde napsáno činitel, činitel součin, druhá dělenec, dělitel, podíl. Aha, a podle toho poznám, o jaké příklady se v tabulce bude jednat. Činitel, činitel, výsledek součin, to jsou příklady na násobení. Dělenec, dělitel s výsledkem podíl na příklady na dělení. Tak jdeme na to. Činitel 8, je to příklad na násobení, druhý činitel 50, takže vypočítáme součin 8 x 50. Násobíme číslo s nulou, takže nejdřív vynásobíme bez nuly. 8 x 5 rovná se 40 a nulu k tomu přidáme. 8 x 50 rovná se 400. Tak, zapíšu si to sem. Tak, a tady něco chybí, chybí první činitel krát 7 a součin je 630. Tak, tady násobení pomůže dělení tím, že to takhle vydělíme odzadu. Takže 630 děleno 7, dělíme číslo s nulou, takže nejdříve bez té nuly 63 děleno 7 rovná se 9 a tu 0 nezapomeneme 90. 90 krát 7, 9 krát 7, 6. Jo, výborně. Takže sem patří první činitel, jsme dopočítali je 90. C. -čko. 8 druhý činitel chybí rovná se 240 součin. Tady si zase pomůže násobení dělením, a to tak, že 240, vydělíme 824 děleno 8, rovná se 3 a nezapomeneme na tu nulu. 3 rovná se 30. 8 krát 30 rovná se 240. Doplníme. Tak, sloupeček D, no to je jako Ačko, takže to je násobení normálně. 7 x 70, nejdřív bez nuly, 7 x 7 rovná se 49, s nulou 490. Tak, Ečko to je jako b, takže tady si odzadu pomůžeme dělením 280 děleno čtyřmi. Takže 28 děleno čtyřmi rovná se 7 s 0,70. 70 krát 4 rovná se 280. Fajn. Tak, to je první tabulka. Teďka ta druhá. Dělenec, dělitel, podíl. Dělenec 180. Děleno, dělitel 3, vypočítáme podíl. Takže je to příklad s nulou, takže nejdřív bez 0. 18 děleno 3 rovná se 6 0 k tomu. 8, 180 děleno 3 rovná se 60. Tak, ale teďka něco chybí. Chybí dělenec. Dělitel 4 rovná se podíl 80 tady dělení násobení pomůže, když to vynásobíme odzadu 80 x 4. 8 x 4 bez 0 32 a s nulou 320. Takže 320 děleno 4 rovná se 80. Tady háčko, takže tady známe dělence 900 děleno dělitel není a podíl je 9. Tak a tohle je ten příklad, kdy si dělení musí pomoct samo a 9 se děleno 9. Takže pozor, 90 bez jedné nuly děleno 9 rovná se 10 a nulu k tomu. Takže 900 děleno stem rovná se 9. Ičko to je jako F, takže 5 se děleno 5, takže 50 děleno 5 je 10 a 0 k tomu. Tak, je to odpovídá háčku, ne, čemu to odpovídá? Chybí ne, g, vidíte. Takže tady pomůže násobení 7krát 9 rovná se 63. A 0 k tomu 630 děleno 9, 11, 70. Tak už jsem přemýšlel hodně a málem jsem udělal chybu. Proto si to raději zkontrolujeme. Tak, tohle je dobře. Tohle taky, tak, fajn. Docela zajímavé úlohy, a člověk si vždycky musí představit, jaký příklad vlastně počítáme a co tomu příkladu pomůže, abychom dopočítali to chybějící číslo.